Ahoj kamarádi, rybáři a rybářky. Dneska je podvečer, dorazil jsem k vodě a budeme vám natáčet další díl pro YouTube kanál avidkarp.cz.sk. Takže pruty už mám ve vodě a řekneme si vlastně všechno, ostatní si řekneme ráno, ale teďka já budu doufat, že se ještě uvidíme večer a snad s nějakým úlovkem. Zakrmil jsem, nahodil jsem, jak jsem říkal, a uvidíme se snad u úlovku. Budíček. Probudila mě jízda. Tak teďka jsem zvědavý, co bude na konci. Jsem měl ještě večer ještě jednu. A tam mě ryba upadla. Takže... Nemohl jsem pak usnout. Tak doufám, že teďka to bude náplast. To jsou měkčí pruty. Na ty výpady jak stavěny. Takže by. Pojď. No. Tak. Jo, a je tam. Zkouším právě tady ty olova. Funguje to. Dobrý. Tak, to je ten budíček. Takový raní živý stříbro. Malý, hezký, spíš krásný kapr, ale živý teda jak. Takový jste. To bych tahal pořád. Zabral na těžkou kuličku flowcarbonový návazec. No a dneska se budu snažit chytat absolutně jednoduše, ale dávat si pozor na detaily. Kolik je půl šesté? Bude 6 hodin. No. A vždycky je něco poprvé. Třeba dneska jsem poprvé spal bez spacáku. Schválně jsem si ho nevzal. Díval jsem se na předpověď, mělo být úplně teplo. Tak jsem si vzal jenom přehoz. A úplně mi to stačilo. A jsem rád, že jsem si vzal jenom ten. I v tom jsem se potil. Pak vám ho ukážu určitě. Super věc. Dobrý pomocník, praktická věc. No a teďka hlavně každý pohyb k tomu dostat se blíž ke kávě. Tak jsem říkal, no, večer jsem měl záběr, určitě kapr, měl jsem ho chvíli na prutě a jo, no, 10 metrů pod nohama se mě vypnul. A naštěstí, říkám si, aspoň pro svůj klid nebyl úplně velký. Nakonec jsem po tom ranním záběru spát už nešel. Byl moc hezky na to, abych to zaspal. Krásný den. Tak jsem si dal kafe. Sledoval jsem pěkně, amuři se krmili ráno z hladiny, sbírali. No a teďka teda jsem se už dal do té rybařiny, no, tak louskám si tady bojlisy, chystám si krmení. Používám, mám teda, vzal jsem si teďka masový bojlisy. Dám tam trošku skvašené kukuřice. To si ukážeme, no, pak jsem si vzal trochu base mixu, vlastně ze kterého ten bojlis vyrábím. To všecko smíchám. A vlastně budu spombovat. To jsou ty bojlisy, no, co bojlis to originál. Takový šišky spíš, já si to doma vyrábím sám a tohle jsem dělal s dcerou, takže to má spirit určitě. No, takže já si tady teďka naluskám, pak tam přidám některý v celku, no a ukážem si, jak to všechno zamícháme a
Naštěstí to ještě louska, nejsou úplně vytvrdlý. A zbytek tam vlastně nasypu takhle v celu. Ať je tam pořádný zrno. Jsem nazbíral dost smajlíků na Facebooku, když jsem tam ukazoval, jak mám 100 kg base mixu, vlastně směsi na boily si nasypaných ve vaně a tam to s dcerou mícháme. No jo, udělal jsem to tak, no, udělal jsem si 100 kg směsi ve vaně, tam jsem to s dcerou zamíchal, teď to mám doma skovaný, manželka ta přijela, tak to bylo takový hustý, no, ale všechno dobře dopadlo. No a tady mám výsledný produkt, prostě kuličky a funguje to, tak to dodělám, no, teďka. Tak nasypu to tam všecko i s tou šťávou, co je vevnitř, v té kukuřici, protože tam potřebuji mít nějakou mokrou složku. A to protože vlastně tady tu směs, ze které si ty boily si přímo vyrábím, to má slavná směska z vany. Je to postavený hodně na rybích moučkách. No a tohle tam právě ještě tak pěkně sypnu. A když tak tam přileju trošku vody, nebo mám tady ještě takovou slaďárnu s příchutí kukuřice a potřebuju tam dostat něco tekutýho, aby vlastně ten base mix, který se skládá hodně z rozpustných složek, těch rybích mouček, sušený, já nevím, jsou tam sušený mlíka, ptačí zuby, tak já potřebuju, aby se mi začal rozpouštět a naleptal mi všechny ty, jak tu kukuřici, tak ten Boris, on se mi krásně kolem toho začne rozpouštět. Chvilku to nechám uležet a udělá to takový krásný gegl, co potřebuju a drží to tam celkem. Takže takový tip, kdybyste chtěli zvýraznit boilisy, sežeňte si k těm boilisům zároveň base mix, neboli směsku, z které ten boilis je vyrobený. Ty boilisy si zadipujte a zapražte to tou směsí na ty boilisy a nechte to třeba 2 dny a ono to kolem toho udělá takovou krustu, až to třeba vyschne a tím, když vnadíte nebo i na to chytáte, tak vlastně ta krusta po vození toho boilisu do vody se začne pomaličku rozpouštět a je to hodně atraktivní, takže to můžu doporučit. Namočit boilis v dipu a zaprášit, pokud máte možnost sehnat si přímo směs na ty boilisy, ze kterého ten samostatný boilis vyrobený. Tak to dělám já, je to super. Já teda nemám dip, mám jenom nějakou kukuřičnou slaďárnu, ale potřebuju něco, co mě začne rozpouštět ten base mix, aby se to díky té tekuté složce nachytalo na všechny ty velké části, jak tam mám nalupaný boilis a i v celku. Možná tam pak ještě přidám. No co bychom pro ty kapry neudělali, že? Já jsem kvůli tomu koupil i 10 slipek, bych měl vajíčka. Tohle je finální produkt. A teďka, když chvilku počkám, nebo kdyby tam nebyla ta kukuřice, tak můžu tam přidat ještě toho base mixu víc, ať ten boilis je celý obalený pěkně. Takhle nějak by to mělo vypadat, no. Dá se to dělat i na vícekrát, těch vrstev se dá udělat na tom boilisu víc. Pak vlastně to udělá tady tohle, tady tu vrstvu na boilisu a říkám, nechat to klidně zaschnout a ono to opravdu, jak když aj vytvrdne a pak tím můžete vnadit a zároveň na to chytat a je to hodně atraktivní, no. Tak hodně se používají obalovací těsta, to tady mám samozřejmě taky, ale tohle je vlastně, dá se říct, ta obalovačka v suché formě a zase jiný využití toho samostatného boilisového mixu, dá se s tím opravdu dělat hromada věcí. No. Jsem zapomněl říct to, že vlastně jaké jsme vodě, jsme na svazovce, tady už mám něco odchytáno, ale i něco neodchytáno.
ještě tam přidám trošku bojlisu. Tohle už je lepší várka, to je kulatější. A ať tam je víc toho hrubého zrna, jsou to 24 mm velikost. A mám to vlastně v klasickém saku, ale teďka se mě tady uvolnilo pouzdro. Má to vlastně tady tu vložku termoizolační. Ano, možná na ty domácí vyrobený bojlisy je to i lepší. Já tam teda mám konzervant, ale teďka před tím sluníčkem a takhle může se stát, že i klasicky bojlis na prudkým slunci může popraskat. On to asi na funkci nemá vliv, ale mně se to nelíbí. Takže to tam nechám takhle, jinak bojlis používám bez esencí, je to jenom hlavně na těch rybích moučkách postavený. Tak. To je dobrý pomocník, tady ta kabilka. Ještě přidám tam. Já přemýšlím, kolik tam tak může vlíct, 3 kila na 4, 3,5. Tak, to zle zapnu, skovám. Tak ještě to tady ta promítám. A za chvilku budeme posílat raketu na Mars. Používám úplně jednoduchý montáže. Je to vlastně flowcarbonová montáž. Tady mám háček Armarok snack. No a teďka ty detaily, no, protože na těch to stojí, že vždycky je potřeba vždycky zkontrolovat ostrost háčku. Tady ty háčky vlastně od Avid Carpu jsou výborný, jsou strašně ostrý. Mají dlouhý hrot. A tím, že mají opravdu dlouhý hrot, tak mají tendenci se občas aj jako lehce stupit, ale jako no, stačí opravdu jen takhle párkrát přelíznout pilníčkem jemným a háček je znovu jako břitva. Tak, přestanu šišlat, celou dobu jsem měl v puse zarážku. Tak, to ještě není konec. Jak už jsem říkal, že z bojlisovou směsí se dá dělat hrozně moc věcí, tak si z ní vlastně kousek nechávám, než udělám bojlisy. A to je vlastně obalovačka, no. Každá obalovačka vlastně, co je na trhu, tak je ze samostatné směsi, co se z ní dělají bojlisy. A vždycky se nechá kousek čerstvé, syrové a já tomu říkám župánek. Dáme župánek. Záběr. Jo, neupadni. Jsme se zrovna bavili o tom, že jsou tady takový teenageři, kteří to takhle rozprdijou. Člověk čeká něco opravdu velkého a pak vytáhne menší rybu, ale teda vzal si to úplně ukázkově. Takhle se to zdá být jako dobrá ryba. Každá ryba je dobrá, ale... Buď klidný, až bude v podběráku. Tak už jsem zase o pár metrů blíž. Pojď.
To je krásný ráno, ještě jsem nešel spát, jsem to říkal. Jeden prut z vody ven, ten jsem zrovna chtěl přehodit. A v tom se mě rozjel ten druhý. Tady právě zkouším, se pak ukážeme jiný druh olova a máme zde druhý záběr. Uvidíme, jak ryba bude zaseklá. Doufám, že zaseklá dobře. Tak, to bude. Myslím si, že to nebude úplně velký kapr, ale divočák. Tak pojď, je to schycený za krajíček. Oj, je tam. Tak mám tady závěsku bez olova, jak jsem tahl toho dlouhého šupika, tak jsem říkal, že zkouším olovo, že ho vám pak ukážu, ono mě upadlo, zůstalo ve vodě, takže mám ještě jedno. Ale není to úplná novinka na trhu, firma Vidcarb už to nějakou dobu vyrábí. V jednom díle dokonce o tom mluvil dost podrobně Dalibor, takže můžete zarolovat zpět a podívat se na to jenom tak v rychlosti, protože já si to vlastně zkouším až teďka. Takže je to olovo Chocolate Distance. A je vlastně výjimečný v tom, že tady je ten průřez na antitangle, na rovnátko. A jenom tak, když si řekneme proč a ty jeho výhody v rychlosti, zavěsím úplně klasicky na závěsku, jako každý jiný olovo. Tak mám zavěšeno na závěsce a vlastně do toho výřezu napasuju antitangle, jo, rovnátko. Tím pádem vlastně se mi z toho rovnátka stane takový ještě vlastně větší rovnátko, protože ono to při náhozu podrží i samostatný to olovo, ten návazec. A ta vlastně plusová věc, co je tady na těch olověch, je ta, že potom, když leží olovo na dně, máte záběr, tak ta ryba při tom záběru bere to olovo z té největší váhy, vlastně ze středu. A proto ten samozásek může být daleko lepší, jak s klasickým olovem. Klasický olovo vlastně, když vám leží na dně, tak ryba se bere a je to vlastně naopak. První se bere tu lehčí část a pak teprve zasekne ta těžší část. Tady je to naopak. Tady první dělá beam, prostě ta největší zátěž, samozásek a potom, jak jsem říkal, jsem o to olovo teďka přišel, že když to je nějaký fakt jako divočák, jak jsem měl, tak normálně se takhle ta závěska vypinkne ven a olovo můžete ztratit jako každý jiný, když jste prostě ve vásce, je to safety. Já teďka jsem na to měl druhou rybu, obě dvě byly dobře zaseknutý a při těch náhozech ještě tak návazce, tak já používám teďka flowcarbonový, jsou dobrý tak do 20 cm, no. Protože když už to je potom delší nebo ze šňůrky, tak i přes tohle všecko, tak ta šňůrka, když má třeba 30 cm návazec, co jsem zkoušel, tak se může zamotat, jo. Ale takhle 15-20 cm flowcarbonový návazec, tady vlastně antitangle ještě podpořený tady tím olovem, tak uvidíme, no, mám ještě jedno, tak ho budu zkoušet. Budu schválně říkat, teď to bylo na tohle nebo na klasický olovo. No, to jinak 112 gramů a ty klasicky jsou o gram, 113. Tak jo, no, to nastražím, dobrousím. Asi nebude potřeba, ať už je tam taky. Tak. Ještě bych zapomněl říct důležitou věc, že pokud se rozhodnete tady ty olova vyzkoušet, určitě neuděláte chybu, ale doporučuji k ním koupit od firmy Vidcarb i závěsku a určitě antitangle, protože
je to všechno tak poskládané, aby to olovo přirozeně viselo na té závěsce. A ty antitangly, každá firma dělá různou tloušťku, různou délku a tenhle tam sedí jak má. Takže to je, k tomu olovu určitě doporučím koupit takový celý setup. Protože na této výpravě budu převážně krmit raketou, tak vám chci ukázat v rychlosti jenom spodový prut, jaký mám od firmy Avid Carp, stejně tak s navijákem. Je to prut XR, je výborný, používá se jak na raketu, tak na markrování. K tomu je s podobným názvem naviják, určený k tomuto prutu, takže spodový naviják XR Reel. Firma Avid Carp vyrábí pro tyto dvě metody, ať je to markrování nebo spodování, dva druhy šňůry. Na raketu neboli spod je doporučená šňůra žluté barvy, je jiná než markrovací šňůra v tom, že je plovoucí, což je dobrý, když vlastně, že ho chytáme, krmíme raketou, stahujeme a šňůra vlastně plave po hladině, že jo, nebere nám raketu dolů a takhle. A na markrování je raketa v kamu provedení. Tam je zase ten rozdíl, že ta šňůra je potápivá, to je tím zase, jak nám jde marker dolů pod hladinu, takže ona tomu pomáhá, nebo naopak ten marker nemusí tahat tolik tu šňůru pod hladinu. Já, jak vidíte, mám tady teďka tu šňůru markrovací, tu kamo, protože mám jeden prut, jeden naviják, a nechce se mi tahat všechno dvakrát a měnit to, takže jsem se rozhodl, že si vezmu markrovací šňůru. Obě dvě tyto šňůry jsou v síle 0,23 mm, v návinu 300 metrů a určitě na spodování musíte použít k tomu odhozovou nebo šokovou šňůru, která je v 50 librách. Já ji používám stejně na pruty, se kterýma lovím, to vám taky potom ukážu a používám to i tady na spod a drží, určitě nesklamala. Takže doufám, že takhle v rychlosti jsem o tom řekl všechno a si půjdu zaházet. Teďka vlastně je to rok nebo druhým rokem. Zkouším tady ty pruty, je to prut od firmy Avid Carp, Exodus Pro. Mám ho ve 12 stopách ve 3,5 libře. A kdo by měl zálusk na tady ten prut si ho pořídit, tak pokud chcete nahazovat, aby ten prut měl trošku sílu, nebojte se, vemte určitě 3,5 libry. I tak si myslím, že by ten prut mohl být o něco tvrdší, ale 3,5 libry určitě na nahazování slabší určitě nebrat. Tak ještě v rychlosti bych vám chtěl ukázat nebo říct, co používám vlastně od navijáku k montáži. To znamená vlasec, ten mám v 0,31 mm, samozřejmě od firmy Avid Carp v krásném kamu provedení. A na konci vlasce mám šokovou šňůru. Tentokrát používám šokovou šňůru, řeknu vám hned důvod, ale napřed řeknu, co je dál. Za šokovou šňůru mám metr fluokarbonu, outline fluoro, v síle 0,55 mm, to je vlastně ten poslední metr a na konci toho už je klasika závěska z montáží z fluokarbonu olovo. Tu šňůru používám proto, ne, že by tady byla zarostlá voda, jak by se měla správně šňůra používat, že když je zarostlá voda, šňůra prořeže stuliky a rostliny, ale když nahodím, tak mi ta šňůra dělá takový retarder od středě, vlastně, když by se chtěla montáž celkově kroutit, tak se mi nekroutí vlasec, ta šňůra to krásně vycentruje, takže to, co se kroutí, tak ta šňůra to vycentruje, tím pádem se mi tolik nekroutí vlasec za letu. A
je to pro mě i, že jsem zvyklý na větší, ta šňůra dostane prut do větší akce, protože není průtažná. A jsem na to už tak zvyklý, že používám i ujímaný šokový vlasec, ale prostě šňůra je asi pro mě nejlepší. Nezbytná část samozřejmě chytání veškerýho je návazec. Já vlastně od tohohle toho roku na jaře jako chytal jsem takhle dřív, ale tento rok jsem se zaměřil opravdu výhradně na návazce z flowcarbonu, že už mám závěr. Tak já jsem tento rok hodně z jara, vlastně od jara začal používat ve valné většině flowcarbonový návazce. Používám flowcarbon soft tloušťce 0,38 mm, myslím, že to pamatuju dobře. Absolutně jednoduchá věc, nesnažím se to nějak překombinovávat, jo. To nejjednodušší cesta, kus flowcarbonu, háček na háček, rovnátko, délka návazce konečná je takových od 15 do 20 cm. Nakonec antitangle. To je všechno úplně. Stačí to takhle. Teďka tam mám rybu na tento návazec. Jenom dodržovat ty detaily, no. Jak jsem říkal, kontrolovat při každém, nejlepší při každém náhozu, protože když to někde na štěrku, jak já teďka, stahujete prut a může se stát, že drnknete špičkou háčku o kámen. Takže se okamžitě stupí a prostě kontrolovat po rybě a dobrušovat háčky. A taky je to detail a důležitá věc, je dobrý vzít flowcarbon mezi prsty a takhle po něm přejet a pak víte, jestli je tam nějaký záděr nebo ne. Takže tady to doporučuji se na to občas podívat, no. Jsou rád za každou rybu, co tady v tom počasí přijde. Takže velikost. Tady tam mě strenek nevystřelí, ale radost určitě je. Tak pojď. Zkusím ho. Na tento tam má nějak smotaný. Dobrý. Krásně. Yes. Kolo osudí. A zase šupináč. Ale ten je krásně zmalovaný. Tak. Takže ještě jednou, předtím mě přerušil záběr, což bylo super, to by mě mohlo přerušit klidně i teďka, ale třeba to stihnu. Strašně jednoduchý návazce používám teďka. Od jara jsem si oblíbil používat flowcarbon. Dá se říct, že tento rok jsem šňůrku měl možná jednou na výpravě a dávám teďka důvěru flowcarbonu. Mám flowcarbon soft, je to měkčí flowcarbon, osile 0,39 mm. Takže to je základ pro návazec. Na tom mám háček Snack, Armarok, Hook Snack, velikosti číslo 6, jsou krásně ostré háčky. A rovnátko klasicky na háček. Bez toho už vlastně se ani neobejdu, to používám možná i zbytečně, ale všude. Mám to pro dobrý pocit a myslím si, že to funguje, je celá montáž. A na konci návazce klasika antitangle, návazec dělám v délce 15 až 20 cm. Snažím se teďka chytat jednoduše, v jednoduchosti je síla a krása. Takže flowcarbon určitě vyzkoušejte, neuděláte chybu, je to klasika, jednoduchá, účinná zbraň. Den se chýlí ke konci a tím pádem i končíme náš díl. Já vám všem děkuji, jestli jste dokoukali až tady do této části, protože jste na samotném konci.
A pokud se vám dnešní díl líbil, v mém podání, budu rád, když nám hodíte like. Kdybyste něco potřebovali zodpovědět, nějakou otázku, můžete napsat do komentu, určitě vám odpovíme. A to všecko najdete na našem YouTube kanále avidcarp.cz.sk. Takže za tým Avidcarp se loučí Vašek. Čau a díky.